kamarádky mi řekli, že byl tančím, i když jsem nevyšel, ale to je. Řekli mi, až natočím pár kroků a na to nerušu, takže doufám, že se vám to bude líbit. První krok by mohl být, no teď tohle. Jo. Jenom ruce. Dělejte tady tak, prostě ne tady tak, jak to někdo má ve zvyku, ale prostě tady tak, jo? Kroky jsou, prostě, no. Jo, takže půjdete pravou do boku dopředu, od ní se vyšvihnete, levou půjdete dozadu, levé si vyšvihnete, pravou otočíte se takhle, ale rychle, jo? Pravou na ní otočíte, pravou se odrazíš na levou a budete jako kdyby tady teďka pořád pravou, na levou, na pravou, na levou, na pravou, na levou. Na pravou, na levou, na pravou, na levou, na pravou, na levou. Pořád tak dokola, jo? Až vám to vznikne teď tohle. Když to děláte rychle, tak vám to přijde, jak kdybyste dal 3, někdo dělá ten street dance a všechny ty věci. Takže ano. Další krok je, teda základní by mohl umět každý hvězdit, jo? Takže hvězdici doufám umí každý, jestli ne, jestli jo, nevím, dvakrát. Měl by se chtěli naučit. Další kroky holky říkají, že je perfektní tady tohle. A ještě. Takže, ty kroky jsou lehké, takže půjdete prdělí doprava, ruky udělat takhle, rukama to samé akorát prdělí doleva, hlavu vyštívíte doprava a rukama prostě děláte tohle. A tu levou, a to byste teď tak sklonit dozadu, jo? Teďka. Levou položíte, rukama akorát přišvihnete tak. Teďka, jo. Teda sebe tak. Jo, okay. Jo. Takže ne, tady tak sebe, ale prostě dělat tak. Pojďte, já jsem to hlavu, 2, 3, 4, 5. Jo, bude tady takhle. Teďka, ho. 2 a každý si může třeba udělat ho 2, 3, to je jedno. A další krok je teď tohle, takže ruky jsou ho, 2, takže si silně zastavit a 3 a nohy jsou pravá takhle, levá dozadu a pravá zase takhle a už můžete jít dokola, jo? A pořád střídáte nohy. No to je proti všem, kdyby se vám to líbilo, dejte like a dělejte. A kdyby se vám to jako opravdu líbilo a naučili jste se to dobře, tak bych byla ráda, kdybyste mi napsali o další díl. Tak jo, ahoj!